ty vole, z nich smrdí tráva jako svině. Ty vole, to jsem jel kolem nich a mám stažený okýnka a úplně jsem to cítil. Ten toho má dost. A tak ty vole. Přátelé, nyní se můžete podívat asi na jednu z největších chyb, kterou jsem kdy udělal. Rozhodně na to nejsem pyšný, ale říkal jsem si, že když už jsem to udělal, tak by bylo asi dobrý vám to taky ukázat. Takže se na to pojďme mrknout. A výjezd, výborně. Potřebuji. Sorry. Možná se jako teďka říkáte, WTF, co to bylo, on tady v každém videu jako poučuje ostatní, jako ať dávají přednost zprava, ať ji dodržujou a sám jí nedá. Přátelé, já jsem si na 100% jistý, že jsem se doprava díval, doteď v podstatě nevím, jestli to auto vyjelo z nějakého místa, nebo jelo prostě celou dobu rovně, nevím, jestli se mi schovalo za nějakým garážovým sloupem, nebo sloupkem u auta, netuším. Naštěstí to jako dopadlo dobře, ale v tu chvíli jsem jako byl na sebe hodně naštvaný. Fíčo, ale já jsem se tam díval, to mě poser, ty vole. Řidičovi jsem se hnedka omlouval, jakože o tom prostě vím, že jsem jako udělal jako extrémní chybu. Samozřejmě, kdybychom se srazili, tak to jde všechno za mnou. O tom asi není třeba diskutovat a jdeme dál. Pojď, perto tam. Tam jsi bez řidičáku, kamaráde. Pro vteřinu riskoval ztrátu řidičáku. Stejně ho dojedu. Ty vole, já ti snad zatleskám. Dobrý, jo. Co to? Co to kurva děláš? Sorry, že jedu jenom 60. Ty pičo, někdo jde na červenou? Jebe. Tak ten jestli nejde do nemocnice, tak to nevím. To je ovečka, ty vole. Tyhle tady je jednosměrka, víš o tom. Asi ne, víš. To co čekáte, že čím častěji to budeme dělat, tím spíš se to naučíme? Nenaučíme. Nechceme. Thank you.
Následující záběry zachycují jízdu jedné konkrétní autoškoly, kterou tady v Liberci máme. Fanoušek potká x autoškol měsíčně, ale tyhle videa se budou týkat pouze jedné autoškoly, která fanouškovi vadí a už to mi přijde minimálně trochu zvláštní. Já jsem prdele. Ty vole, a jako vážně? Jako dobře, před kruháčem okay, si ale... máš přibrzdit, ale ne kurva, že tam ale teď Dublin krčum na to. Ne. Nedá? Ne, kecej. Ale dalo teď. Dobrý. Ale aspoň, že dalo. Jako jo, no. Ty vole, ne. Hele, ber to pozitivně, Perla bude mít video. Hehe, boj. No, dobrý, ale tak jako ono... To je pěkný bohoráč. To není takový, že pro video všechno, tohle je prostě děsný. Já nechápu, kdo může dát papíry tady tý autoškole vůbec licenci, jako víš? No jasně, no, tomu učitele. Jako žák dobrý, ten to moc neovlivní, ten no. Prostě dělá to, co mu řekne učitel, že? No jasně, hele, teď pojedeme 10 snad, ne? Ne, hele, dobrý, zatím to drží na 20. Když to je na 20, dobrý, ale do kopce, jestli pojedeme po 20, tyjo, tak nehodlám ničit spojku. Zeptal jsem se sledujících na Instagramu, kdo do této autoškoly chodil nebo chodí. Ty odpovědi byly zhruba 50-50, kdy polovina lidí byla spokojená a polovina ne. Střihnu vám sem přesně ty zkušenosti lidí, kteří byli nuceni jezdit pomalu. No jeď! Ne, pojede rychlej. Mě ty střepy. A jestli bude odbočovat doleva, tak mě klepne. Doufám, že ne. Ty vole, no dobře, přechod, jo, chápu, sorry. Nevšiml jsem si těch lidí. A taky stojí 10 metrů od přechodu. No, tak jedu. Jo, nebudu troubit, je to autoškola, ale hni sebou. Počkej, tam... Ne, seru na to. Fakt jako na tohle už nemám. No, nejseš jedinej, kdo je vzal. Ty vole. Ty vole, na takovémhle místě zastavit a něco mu vysvětlovat. No, ty vole. Ale zastav, to škola skurvená. Jo, úplně stejná, kámo. Druhý den. Ty vole, a zas pojedem 20. No do prdele, ne. Proč brzdíš? Ty vole, ne. Hej kámo, to si dělá. A už za sabáhet. Já bych se nedivil, ale jedem 30. Kdyby to zpryla tu paníčku, no. To by už se to samá, kámo. Ty vole. Jako jo, netroubím, neříkám nic, ale... Samozřejmě je potřeba respektovat tu autoškolu, od toho tam má taky tu ceduli autoškola, protože tam pravděpodobně sedí řidič, který třeba v tom jede poprvý, nebo prostě je ve stresu a tak podobně. To samozřejmě je potřeba brát v potaz. Já chápu, že prostě ten student se tomu musí naučit a ten učitel do toho nemůže jako pořád zasahovat. Jo, každý jsme nějak začínali, každý jsme se nějak jako učili. Přátelé, jaký máte názor vy na celou tuhle situaci? Je jenom můj fanoušek netrpělivej, nebo takhle by se prostě neměla učit nějaká budoucí generace řidičů. Budu rád, když mi vaše nějaký názory nebo zkušenosti z autoškol napíšete do komentářů, rád si to přečtu. A to je asi za mě všechno. Vím, že v některých autoškolách se za takovouhle pomalou jízdu dostávaly i pohlavky, že když jste jeli prostě míň jak jako ten limit, třeba těch 50, tak už jste ji jako měli, no. Taky docela zajímavý jako způsob. A tak jestli to fungovalo na ty řidiče, tak proč ne, no.